Tahle ta akce má už téměř 20letou tradici, jmenuje se Den rozmanitých činností a zároveň Den otevřených dveří, takže veřejnost během toho dnešního dopoledne kdykoliv se může zastavit ve škole a může si školu prohlédnout, samozřejmě i s těmi činnostmi, které děti dneska tady provozují. Naše škola má přibližně 160 žáků v letošním školním roce a je tady základní škola praktická, základní škola speciální, samozřejmě s internátem, se školní jídelnou, se školní družinou. Připravili jsme spoustu zajímavých dílen, děti mohou vařit, vyrábějí plstěné výrobky na ozdobu, mají tady soutěž ve zpěvu Superstar, mohou jít na horolezeckou stěnu, někteří vyrazili na cyklistický výlet do Cakle, někteří cvičí, tancují, zpívají, bubnují. Ty činnosti se obměňují, že každý rok je trošičku něco jiného, samozřejmě, že jsou takové stabilní činnosti, jako je zrovna pečení, vaření, připravování nějakých třeba studených pokrmů, ale každý rok je tam nějaká nová činnost. Že bych pozvala veřejnost třeba zase na příští rok, protože spousta lidí z Ústecka nebo z Ústí neví, že takhle velké zařízení v Ústí vůbec existuje. Já si myslím, že máme i krásné zázemí, takže určitě stojí za to tu naši školu navštívit, aby prostě všichni z Ústí měli přehled o tom, co se tady děje.